No, teď už musím ten meč zvedat podstatně výš. To je jako posilování. Martinku, tímto tě pasuju na absolventa naší školy. Přeju ti, ať se ti moc, moc daří. Paní učitelka potřebuje židličku už. Aspoň vidíte, jak nás ti žáci předrůstají. Nikolasi, já ti tímto pasuju na absolventa naší školy, taky ti přejeme hodně úspěchu. No, tak musí hledat, no, díry. Tak, Čestíku, tímto tě pasuju na absolventa naší školy a přejeme ti hodně úspěchu. Naposledy v tuto chvíli loučím s žáky 5. ročníku, tak poprosím ještě o pasování paní učitelky. Tak a teď vidíte, jak je to náročné, kluci, že? Opačně. Chviličku, paní učitelka to už upravila. Tak se krásně ještě postavte na závěrečnou fotku.